Nazdar, já vás taky zdravím. Tady Lukáš. Přátelé, já jsem si dneska byl se trošičku porozhlídnout a pokochat. Jo, někdo řekl zase urbex, ne, já dneska nebudem povídat o historii té budovy. Já ji dneska beru trošku pracovně, protože píšu scénář k nějakému filmečku. A protože se jenom nepřihlásil, tak se natočím ten dvojčas sám. Bude to takový trošku psychopatický a bude to v úhlu toho pohledu, co se dneska na internetu hodně probírá. Takový to doleva doprava, teď si mi rozumíte. A teď jsem se podíval na lokaci, jestli se mi to bude hodit. A už něco napsaného mám. A jelikož, a protože dneska jsem byl, máme nějak kolem půl pátý večer, protože jsem se dostal domů, tak jsem si říkal, že si to tady obhlídnu a budu se to tady porozhlídnout. Takže dneska je to tady takový trošku pracovní. Jo, abyste jako měli hned na začátku, abyste jako to. No a o čem ten film bude, to si můžu nechat překvapit, já můžu lehce nastínit. Bude to trošku psychopatický, bude to zase ujetý, prostě totální ujetý snímek a docela se mě těším, až to budu dělat. A teď mám dvě polohy, ještě jsem si nerozmyslel, jestli to budu dělat v té poloze psychopatický, takový schizofrenický, anebo v té poloze prostě takový tý tajemný. To je možnost A, možnost B. A jelikož jsem na to jenom nepřihlásil, tak jsem si říkal, že prostě tu proto to budu takhle dělat. No a teď máte vyřešeno. No a dneska to zatím nestříjí ten bolen, tam se furt vozí dřevo nákladňákama, to taky takový záhadný. Tak, no a já se podívám teď dovnitř, já se podívám spolu na ty lokace. Jelikož je půl pátý, tak jsem si říkal, že si tam mrknu na jedno místo, že mám docela rád, se vlastně dneska jednou podívám a hlavně taky si ho koukám, jestli se ještě bude vodit na nějakou tomu lokaci, když tady prostě pořád si pinball si s tím hrajou, takže tak a tak. No ale jinak, cudově se vyvedu, ty vole. Jinak já se teď tady nad tím přemýšlím a asi tu něco nakroutím. Nevím, co dneska. Scénář už jsem psal, ale něco bych nakroutil. Ušel z toho důvodu, a nebo je to armádní, ušel z toho důvodu, tak jak prostě dneska smýšlí celá ta populace, tak zvláště, tak jsem říkal, že něco natočím. No a já, když jsem dojel, tak jsem chytil taky pár veselých snímků ze silnice. A vy si můžete podívat na jednu věc, já jsem nevěřil tomu, že se sem vejde, přátelé, do té úzké cesty nákladňák. A jelikož jsem si našel novou aplikaci, sice nemá stabilizátor, ale zaznamenává adresy, zaznamenává rychlost, zaznamenává kompletně všechno. To je docela důležitý při dokazování nějaký první nehody nebo nějakého zmetka, který by se chtěl na člověku obohatit. No a mně se znamená povedlo, přátelé, natočit tohleto, jak se velký nákladňák vejde na tak úzkou cestu. Tak já si oblíbil nějakou tu lokaci, co se týče scénáře, jako jsem psal o dvou. A já se jako nevím, ten příběh udělat jakoby schizofrenický, tajemný nebo psychopatický. Uměru obě dvě ty verze. No, uměru obě dvě. Tak.
jednu cenu už mám plánovanou sem. Jo? To jako už mám. A druhou cenu jsem si plánoval taky. A tu se zase vám ukážu, která to je lokace. Já jsem se nad tím zamýšlel, aby to bylo psychologický, ale by to velmi dávalo nějaký smysl a dávalo to nějaký content, protože je další cenu taky naplánovalo do těch míst. Já jsem nad tím přemýšlel, to měl content, to měl hlavopatu a aby to taky nějak vypovídalo o té dnešní době. Jo, a oni se tady trosky k tomu výborně hodí. Tak zatím ho tomu obrýdnout, kam přesně bych psal ty příběhy, do jakých přesně míst bych to, jak to bolí, tomu založil. To víte, čas na to teďkom taky moc nemám, protože lítám pořád mezi doktorama. Já zapomínám sám sebe, ty vole, já jsem zkušil to, že jsem zaplatil už ty složenky, vole. Taky musím ty vole ještě dohradit. Tak, ještě se mrhneme na jiný lokace, kamarádi, jsem tady dneska. Tady jsem něco uvažoval. Já nevím, já bych ten snímek stavím jako, že budete mě vidět dvakrát. Budete mít takový trošku z toho bordel, kdy kdo, jak kdo mluví. A to se dělá skvělně, to se mi bavilo. A říkal jsem si, že to bude takový postřeh. YouTuber versus společnost, která tak na něj prostě dolíhá a do čeho tlačí. Jo, takže to tady to ještě všechno bude. Ale víte, ono je umění najít nějakou hezkou místnost tady. Tady ne. Ale tady by to asi šlo. Tady jsou ty parkety. Tady je to kompletní, vidíš to? Tak. Takže tady by to i šlo. Já zatím se připravu se scénářem. Já jsem už mám nějak 2/3 nakoncený, nakonec napsaný, takže už jenom od toho prostě zrealizovat do zimy. Nerad bych tady omrzal a zmrznul a aby to mohlo mohlo patit. Jestli to bude uchylný, hele, možná, že tam bude trošku nahoty, možná, tam bude trošičku takový utopie, možná, tam bude trošičku takový psychopatičnosti. Tady to určitě natáčet nebudu, ale jsem se vždycky hrozně rád podívám. Jo, tady to mám docela rád, ale tady to natáčet fakt nebudu, takže mi to nehodí. Tady ne. Ale prostě bude to. Jo, jako fakt se na to těším a myslím si, že to bude docela dobrá krávovina. Proč mi to napadlo? Hele, napadlo mi to proto, že jsem na to koukal z pohledu dneška. Já jsem teď natáčel nějaký videa a pražský metro jsem byl rašista s Benešem, to jste to odizlajkovali, to jste se měli zbláznit. Takový výhrušky, co jste jim psali kvůli Benešovi, ty vole. To by mě poživotě napadlo. To by mi to vyhrožoval. Když jsem natočil video, že jsem si dovolil vůbec jako dát tu síčku k Benešovi, to mě jako zarazilo. Je teda pravda, že řada z vás si taky napsala, že to byl jenom prezident druhý. A jsem říkal, hejte se, ale on vám zakládal tu republiku s Masarykem. To byte za pátečníci. Čapek, Masaryk, to prostě dneska se nějak zapomíná, jo? Vidíte jenom to Masaryka, ale no to jenom to Masarykovi nebylo, kamarádi. Jo, on ten Beneš je tam jakoby důležitý taky, ale to fakt rozebírat nechci. Jako dělat video jenom o historii doktora Edvarda Beneše, přátelé, si myslím, že to je snad základní učivo 6. třídy a opravdu vám to furt mláci do hlavy nechci, jo. Protože mi to je ten nacionální jakoby systém, jako že to někomu budu vtloukat do hlavy, opravdu nebaví a opravdu ho nechci dělat, jo. Tak, aby jsme se jako rozuměli, to jako ne, ale určitě jako jste mi vyprovokovali k zamyšlení, kdy prostě se to tak jako točí v nějakým takovým zvláštním. Jo, tady se nesi natáčel tu uchylárnu to stát. To stáně možný. Tak v takovém zvláštním praštěným aspektu. A právě proto jsem se rozhodl, že bych něco natočil. Jo, ale jenom koukám, jak se to probourávalo ty zdi tady všude možně.
tak už to prostě ztrácí taky glanc a docela i... No, tady by docela byla hezká lokace, ale taky to kazí, nevím, to je po ráze, jo. Lidně kladu, já jsem za ten rok, no, to je vypadá divně, no. Já jsem potřeba pohled jako celého subjektu, jako celého objektu. Jo, ale to udělali všude, jo, to by prostě taky, jo. Tady se pamatuje, že jste se natáčel, máme ty náčelníky kraviny. No a když jsem otočil, no, podívej se, vybůhrali další jezdy do té marotky, takže že to fakt jako nebaví, jo. Mně se jenom líbí, jak tamhle těží, ale ten vojenský prostor, ty vole, bývalej. Pavilan, byl ten objekt C, mě taky hovnu. No a tady vybůhrali zeď. No tady byly marotky, no. Ne, úplně. Hele, tady by byla zajímavá lokace taky, jo. Tady v tom místě. By to bylo hodně zajímavý, třeba musím to představit takhle. Jako třeba se děl si sprchuju, jo. Bude jsem mě jako donucený, jako nějaký ty věci. To je takový. Hele, se, já vám to řeknu úplně. Vy se snažíte ve svým pohledu teďkon věcí na věc, toho youtubera nutit k něčemu. Tím způsobem se ho snažíte jakoby vysvlíknout, aby byl podle vás. A já ten scénář tak nějak dělám. Prostě kdy toho člověka donucujete úplně ho obnažit na vlastní dřeň, úplně ho donucujete vlastně ho obnažit sama na sebe a úplně ho mu vlastně zničit jeho vlastně přesvědčení. A že každá maličkost prostě, co má na sobě, co má, co dělá, prostě vadí. A já jsem se to tom postavil. A nechci, aby to vydobo chápan, že se jako rád obnažu, nebo že rád se ukazuju, jako by třeba slečený, to určitě ne, ale určitě ne, k tomu to tak přispěje. Já mám rád vždycky autentický prostě pohledy na svět. Jo, nežít takový nějaký bublině, protože to tam taky budete mít. Já jsem řekl takovou hezkou scénu o viditelnosti a neviditelnosti, protože to tam všechno bude. Jo? Takže já jsem si takhle jsem rozhodl to udělat a teď ten scénář jsem psal na počítači, mám už asi 12 stránek a teď tam asi 13 obrazů, takže jsem si tak jako na tom byl říkal, že to za barákem je podvečer, než půjdu na večeři, tak se na to mrknem, Šárka mi sem vezla, takže říkám, že se na to mrknem a podíváme se na to. Jo, ale chtěl bych to nějak do podzima zvládnout, jo. Určitě jako mám tam věci ještě dostřílenší, přátelé, já tam ty vole, já jsem poprvé zapomněl, že tam resty. Já si říkal o těch složenkách, já jsem taky zjistil, že mám ty složenky po splatnosti, že prostě jak lítáte mezi vinohradama a furt se dohodujete z nemocnicí Plzně. Prostě furt něco jako takhle řešíte, jak nějaký krávoviny. A docela důležitý, tak prostě jsem zapomněl sám sebe. Jo, psal mi i Zdenek, jak to, že jsi ještě nekoupil Minecraft, Zdenku, já jsem to nestih. Já prostě na to nemám čas, protože přijdu takhle večer a ještě prostě chcete YouTubeový videa, takže já prostě musím věci jako dávat dohromady nějak. Plus ještě máte doma, vám běží život, že jo. Takže opravdu je to teď strašně pro mě náročný, jo. Já jsem teď opravdu časově, a to jsem velký workaholic, a to už chodím spát ve 3 ráno. Ve 3 ráno chodím spát, prostě, aby jsem si to všechno rozprojektoval. Stávám 6 ráno, prostě tam tamhle po doktorech, přijdu večer domů a prostě jsem unavený, takže já si dám to kafe nějak se najím. A jsem tak unavený tím, jak hubnu, jo, protože furt hubnu, tak jsem hodně unavený a prostě ten život je tak jako, řekl bych, že jsem, jako nejsem pánem svého času, že se mi to úplně vymklo z ruky a myslím, že to 23. září, to bude prostě pro mě masakr. A masakr, masakr, mega masakr. A prostě projekty jsou tady a hrozně mrzelo, že jste si z toho dvojčata se neozvali, protože já jsem to měl plánovaný ten dvojčec jinak a teď to prostě budu mít ve stejných polohách, budu to dělat ve stejných třeba šatech a bude to pro mě pracím na sestřih, bude to pro vás pracím se orientovat, kdo v té chvíli je kdo. A říkal jsem si, že jste mi studně nepomohli, tak já vlastně taky nepomůžu a budu vám to hodně zamotávat a budu vám to hodně takhle dělat. Takže projekt dvojčec vlastně bych chtěl oživit, projekt dvojčec bych chtěl vlastně rozdejchat, projekt dvojčec bych chtěl udělat. A vlastně budu natáčet na telefon, mám novou aplikaci na to se stabilizátorem, anebo teda ho budu natáčet klasicky na tu kameru, co mám tu outdoorovku. Takže no, můžu to z víc pohledu točit
Takže to bude takhle různě dělaný. Přátelé, je toho opravdu moc. Jo? Takže jestli mi chápete, nezlobte se na mě třeba, že jsem někomu zapomněl odepsat, někomu jsem zapomněl, prostě jsem si i nějaký pohlednice odesílat a věci. Takže kamarádi, já jsem prostě opravdu, teď mi to běží úplně mimo mý prsty a můžu říct, že jsem rád, že natočím nějaký video v nějaký chvíli, kde prostě jsem jdu 20-25 minut, půl hodiny, hodinku a využiju ten čas prostě pro práci s váma, pro vaši potěchu, pro vaše vako, že prostě se s tím tak nějak budu zaobírat. Jo, ale zase pochopte mě, že teďko nemůžu stavit YouTube úplně na prvním místě, protože zdraví máš jenom jedno a zdraví náhle nenajdeš. Takže všechno ze vším souvisí, všechno ze vším tak nějak vyplývá. Takže snad mě chápete. Jo, takže já jsem se koukal k lokace, prošel jsem se tady kolem dokola, vím, jak to psát, vím, co chci točit, vím, jak to chci točit. Teď ještě musíte, abyste měli nějaký sluníčko, protože natáčet to, co na těch chodbách tady opravdu je tu tma. Je se debilní, když máte osvětlení, není to určitě ono, protože ten obraz prostě není tak úžasný. A prostě něco z toho vytvořit bude opravdu pro mě těžký. Já nejsem filmář, já to musím dělat vysloveně na nějakých materiálech nebo zařízeních, které prostě jsou pro mě finančně dostupné, které jsou pro mě dostupné prostě jako pro člověka. Takže nečekejte hollywoodský trhák, nečekejte určitě, že budu natáčet Star Wars, to určitě ne, ale nějakou krávovinu prostě natočit cej. Prostě bude to pro mě opravdu hodně, hodně těžký a hodně, hodně složitý a budu to se hodně rozřezávat a budu to se hodně rozsekávat a bude toho fakt moc. Jo? A to vlastně všechno ze vším prostě pojede. Takže doufám, že mě chápete, doufám, že jsme se nějak rozuměli. A aspoň vidíte z vás takhle za sebou do nějaký té alchemistické kuchyně toho, co plánuju, co uvažuju, že vidíte, že prostě plány jsou, ale ten čas už je horší. A mrzelo mi, že jste se vlastně k tomu nepřipojili. I když jsem vás několikrát vyzýval, a už se opakuju, protože to taky nechci, takže si to musím dělat podesíval sám, protože stejně člověk v životě je na všechno sám a na všechno sám člověk musí být. Jo, takže přátelé, to je pro vás pro dnešek všechno. Já se s váma loučím, no a já se budu domů, to začíná pršet a vole, nic moc počasí, takže to mizím. Mějte vás krásně, dávejte na se pozor, zkoukněte si videa, co tam máte předešlý, snad se vám nějaký líbí, když tady dejte like, když tady dejte odběr a hlavně přátelé, nechci být politický, protože jakmile člověk vyspadl do politiky, je to v prdeli, nemá to prostě potom nárok sami na sebe. A opravdu, jestli u mě chcete hledat, že budu váš druhý Fučík, Žižka či Jánošík, určitě ne. Já si ten svůj život prostě proplouvám, mám ho hodně rád. A já bych nerad kvůli nějakému debilnému videu celý život strávil takhle někde za katrem. Jo? To bychom si rozuměli. To opravdu ne. Ale zase si vás trošku podráždím místama. A to už je fakt všechno. Takže se s vámi loučím a opatrujte se. Ahoj, Luky. Ciao.